Ahoj a vítám vás u nového dílu TV Svojšín. Na programu dnešního dne byl výlet na Vlčí horu. Dostal jsem právě písemný vzkaz, prý se mnou dlouho ztrácela jen čas. Uteče spousta vody v řece, než ji zas potkám v diskotéce. Může být z nás dvou světový pár, jestli se smůžu dát jí věcný dar. Až mi to dojde, vrátit se s ním, bez ní se ploužák nenaučím. Céčka, sbírá céčka, v tom je ta léčka, a já jsem o tom neměl ani zdání. Céčka, že sbírá céčka, tak co mi brání, jen abych sehnal je a běžel za ní. Céčka. Co jste měli k jídlu? Jsme měli housku se sekanou a nějakou omáčku, která byla dobrá ještě ke všemu k tomu zeleninu. Ahoj, já jsem Kuba. Ahoj, já jsem David. A jsme oba dva z Ohnivého Kubíku. My jsme se vydali na turu na Vlčí horu a teď máme přestávku. A baví vás to? Líbí se vám to? Ano. Když temnota tvář zahaluje a světlo v dálce slabě hřeje, Křikni Luminus Clarius ve tmě. a jasná záře rozjasní svět, Větry, jak vichr řece hnány. nechť klidně se stanou sklidniny. Kaumis ventus nyní zazní. A vánek se jemně sklidní. Když zlo a strach tvé srdce sídlí a naděje se kam se ztrácí, fortis animo tvé srdce zpívá. A sílu v tobě znovu zbuzuje. Už je to přestává bavit! Přijďte jako ovce!
A pán zla je blízko, hodně blízko. Dejte se na pozoru. I přes noc. Jste moc slabí na to zlo. Všichni na pozoru, protože pán zla brzo přijde.